jsem Sovička Matilda a vítám vás u hlavních bedřichovských zpráv Únor. Jako každým rokem se v Bedřichovicích konají ostatky a vůbec poprvé u toho bude i naše zpravodajství. Dámy a pánové, máme tady v Bedřichovicích ostatky a já jsem si pozval dvě krásné masky, a to dva klauny. Takže jak vás napadly tyhle masky? Ty jsou nejhezčí a nejveselější. A jak dlouho jste na nich pracovali? Rychle. A kde jste kostýmy sehnali? Doma. Co bylo zbytečné, jsme si oblíkli. A vás se zeptám, jako odkud pocházíte? Z Podolí. A jak jste dělali tady ty masky, jako? Něco jste sešili? Spichli jsme si to na rychlovku. Tak já vám... Ani ne. Tak já vám děkuju za rozhovor a hezký den. Vám taky. Proč zdrma se mnou? Oni chcou ze všema, tak se stavní opačně. Opačně se stavní. A on s tebou chci jakoby rozhovor, tak dělej. A Jirka to točí, tak chápeš, to se možná nebude nic vidět. Jirka točí. Jirka točí, takže ti prověd nohy. No, tak... Můžem? Tak, jak vás napadla tahle maska? No, mě moc nenapadla, jsem byl v jedné půjčovně masek a bohužel to byla pro děti jenom jakoby půjčovna, měla tam jenom tady paní tři pro dospělí lidi, tak jsem si půjčil, kterou tam měli, tady těch třech jakoby masek, no. A co to je za mask? To nepoznáš? To je beruška. Jo, mají pravdu, no. Tak já ti děkuju a čau. Jo, díky. Do Bedřichovic přijeli malíři s Kateřinou Šedou, kteří budou malovat nové náměstí. Rozhovory s malíři nám poskytne Terka Benářová, která je již na místě. Dobrý den, vítám vás u dnešního zpravodajství z Bedřichovic. Vítá vás Tereza Bednářová a vedle mě stojí paní Šárka. Takže jste tady už někdy byla v Bedřichovicích? Ještě nikdy. Jsem tu poprvé, ještě jsem to nestihla tady. A vy tady budete spát jak dlouho? Budeme tady asi dvě noci spát a budeme tady malovat vaši náves. A nebudete se bát tady být sami? No, přijelo nás asi 16, tak si myslím, že ne. A vy budete malovat jednu oblast nebo budete malovat celé Bedřichovice? Rozhodli jsme se, že budeme malovat tady tu náves a udělali jsme si takovou mapku, kde má každý z nás stanoviště a bude malovat určitý pohled, který uvidí před sebou. A můžeme se zeptat, odkud jste až přijeli? My jsme studenti a pedagogové z Akademie výtvarných umění v Praze. A můžeme se ještě zeptat, kdo vás pozval? Pozvala nás Katka Šedá, která byla naše bývalá, nebo je naše bývalá žákyně. Studentka. Tak my vám děkujeme za rozhovor a loučíme se s vámi. Naschledanou. Naschledanou. Dobrý den, a já jsem tady u další studentky Elišky, takže máte samé jedničky? Teď ano. A dostala jste už poznám? My poznámky nedostáváme. A? Vám jenom vynadám, no. A jsou na vás učitelé hodní nebo zlí? Jak kdy. A vybírali vás semka do Bedřichovic jako celou třídu nebo jako ty nejlepší? Bylo to víceméně dobrovolný. A vy jste mezi těma dobrovolný. A dostala jste už nějakou pětku? Ne. A jaká byla vaše nejhorší známka? 4. Tak to ještě ujde. A to bude asi všechno, takže my se s vámi loučíme. Naschle.
Dobrý den, a dále jsme se přesunuli za dalším panem malířem, takže vy tady tohle vedete, tady tu, jako, tady to malování? No, spíš se nechám, pardon, já jsem dojedl chleba teď, nechávám se unášet, jako, že ta naše skupina pracuje spíš na takovým organickým principu, že nepotřebují velitele, ale spíš jako nějaký jenom koordinující médium. A byl jste už někdy v Bedřichovicích? Já jsem tady možná v noci jednou jsem prošel, že jsem tady bloudil a šel jsem někam ještě do Jiříkovic, nebo já nevím, prostě jsem tady jednou bloudil. Když mohl jsem najít svou manželku asi tak v 85. roce. A byl jste tady někdy na nějakou akci, jako ju taky nějak malovat nebo něco? Ne, ale sleduju to jako celá Česká republika a celý Londýn a prostě sleduju to. Jo, to prostě všichni vědí, že tady se něco děje. To, i kdybych neznal Kateřinu Šedou, tak bych o tom věděl. A vy chodíte, nebo vy jste taky na té univerzitě v Praze? Jo, to je Akademie výtvarných umění v Praze a to je jedno z takových, nebo je to prostě nejstarší umělecká škola tady pro ty malíře a podobné obory. Tak my vám děkujeme za rozhovor a loučíme se s vámi, nashledanou. Jo, nashledanou. Bedřichovice, jak jsme ještě viděli, jsou sportovně na vesnice a než se podíváme na ping-pong. No, když to zvítová. Čau lidi, vítejte u našeho nového seriálu I muž dokáže vařit. Dnes začneme něčím lehkým, a to uvařit kafe. Na kafe budeme potřebovat tyhle čtyři věci, a to kafe, šálek na kávu a cukr a samozřejmě konvici s teplou vodou. Takže nejprve dáme do konvice, nebo spíš do šálku, kafe, děláme takové extra silné, nevadí, že tady vysypu. To je součástí mé práce. Teď samozřejmě přidáme vodu, bez toho by to byla jenom takový prášek. Zamícháme tady žličkou a přidáme trochu cukru. A můžeme servírovat. Opravdu musím? Jo.